V rozlehlém prostoru severní polokoule, kde teploty klesají do nepředstavitelných hlubin, se nachází jedno z nejpůsobivějších zkušebních míst na Zemi. Zde, v srdci kanadské divočiny, není zima jen ročním obdobím, ale neúprosnou silou přírody, která prověřuje každého živého tvora na jeho absolutní hranici. 8 měsíců v roce pokrývá zem sněhem a proměňuje známé krajiny v cizí bílé světy. Vítr se valí nad nekonečnou tundrou a nese s sebou příslib smrti pro každého tvora, který není na jeho zuřivost připraven. Je to země, kde lední medvědi vládnou ledovým královstvím větším než celé země, kde vlci loví v koordinovaných smečkách na územích, která se rozkládají na stovkách čtverečních mil. A kde i ti nejmenší tvorové používají ty nejdůmyslnější strategie přežití, jaké kdy příroda vymyslela. Polární liška mění nejen své chování, ale i svůj vzhled, aby odpovídala ročním obdobím. Sobíci podnikají migrace, které zahanbují lidskou vytrvalost. Sněžná sova se stává duchem tundry, dokonale přizpůsobenou k lovu v podmínkách, které by oslepily jiné predátory. Od tyčících se vrcholků kanadských skalistých hor až po nekonečnou rozlohu arktické tundry, od hustých boreálních lesů až po zamrzlé pobřeží, kde se led setkává s oceánem, toto je mistrovská třída přírody v přežití. Každý úder srdce je zasloužený. Každý nádech je vítězstvím proti živlům a každý úsvit přináší nové výzvy, které oddělují přeživší od padlých. Vítejte v kanadské zamrzlé divočině, kde jen ti nejsilnější, nejchytřejší a nejpřizpůsobivější tvorové mohou zvítězit nad nemilosrdnou vládou zimy. Kanadská divočina se rozkládá na téměř 10 milionech čtverečních mil a zahrnuje rozmanité ekosystémy, z nichž každý představuje své vlastní jedinečné výzvy pro přežití. Od pobřeží Hudsonova zálivu, kde lední medvědi čekají na vytvoření mořského ledu, až po boreální lesy, kde se rysy procházejí zasněženými jehličnany, toto rozlehlé území vyžaduje od svých obyvatel odlišné strategie přežití. Konkurence zde neprobíhá jen mezi predátorem a kořistí, ale mezi všemi živými tvory a samotným prostředím. Potravní řetězec se během zimních měsíců zužuje, protože zdroje ubývají a stávají se hůře dostupnými. Predátoři musí usilovněji pracovat pro menší odměny, zatímco kořist musí vyvažovat potřebu potravy s neustálou hrozbou, že se stanou potravou někoho jiného. Počasí v Kanadě vytváří mikroklima, která mohou znamenat rozdíl mezi přežitím a smrtí. Větry Chinook v Albertě mohou zvýšit teploty o 30 stupňů během několika hodin, což poskytuje dočasnou úlevu, ale také vytváří nebezpečné podmínky, protože led taje a znovu mrzne. Ve východních provinciích ledové bouře obalují vše krystalickou schránkou, která shánění potravy téměř znemožňuje po celé týdny. Boreální les, táhnoucí se v nepřerušeném pásu napříč kontinentem, se v zimě mění ve složité trojrozměrné bludiště. Sníh zatěžuje větve, vytváří tunely a průchody na úrovni země a zároveň otevírá nové cesty korunami stromů. Zvířata se musí naučit orientovat v této proměněné krajině, kde známé cesty mizí pod metry sněhu a za každou zasněženou větví číhají nová nebezpečí. Severní území Kanady zahrnují pozoruhodnou rozmanitost stanovišť, z nichž každé vyžaduje specifické adaptace od tvorů, kteří je nazývají domovem. Tundra se táhne nekonečně až k obzoru. Krajina tak rozlehlá a zdánlivě prázdná, že zpochybňuje samotnou představu o přetrvání života. Pod její zdánlivou jednoduchostí se však skrývá jeden z nejsložitějších a nejjemněji vyvážených ekosystémů na světě. Boreální les neboli tajga tvoří největší suchozemský biom na světě, který se vine kolem severní polokoule jako zelený límec. V Kanadě tento lesní ekosystém pokrývá téměř 75% celkové rozlohy země.
Během zimy se promění v katedrálu bílých pilířů, kde tlumí zvuk sněhu a vytváří téměř nadpozemské ticho, které přerušuje jen občasné praskání mrznoucího dřeva nebo vzdálený voláním přeživšího ptáka. Přechodové zóny mezi těmito hlavními stanovišti vytvářejí jedinečné příležitosti pro divokou zvěř. Tam, kde se tundra setkává s lesem, kde se horské svahy vlévají do údolí a kde řeky prořezávají zamrzlou krajinu. Koncentrují tato okrajová prostředí zdroje a vytvářejí mikroklima, na kterém je mnoho druhů závislých pro přežití. V nejsevernějších končinách Kanady, kde se severní ledový oceán setkává se zamrzlou pevninou, se po mořském ledu tiše pohybuje mohutná bílá postava. Lední medvěd, vážící až 1500 liber a měřící 3 metry na zadních nohách, představuje vrcholného predátora arktické říše. Jeho samotná přítomnost vzbuzuje respekt všech ostatních tvorů v této ledové oblasti. Velký medvěd se zastaví na okraji ledové kry a jeho černý čumák zkouší vzduch, zda nezachytí pach tuleňů pod ním. Tento okamžik nehybnosti popírá neuvěřitelné fyziologické adaptace, které tomuto obrovskému predátorovi umožňují prosperovat v teplotách, které pravidelně klesají pod -30 stupňů Celsia. Jeho srst ve skutečnosti není bílá, ale průhledná. Každé duté vlasové vlákno zachycuje vzduch a vytváří tak účinný izolační systém, že se medvěd může cítit pohodlně na ledě, i když je obklopen ledovou vodou. Pod touto pozoruhodnou srstí se nachází vrstva tuku o tloušťce až 11 cm, která poskytuje izolaci a zároveň ukládání energie na dlouhé měsíce, kdy jsou lovecké příležitosti omezené. Medvědí obrovské tlapy, měřící až 30 cm v průměru, fungují jako přírodní sněžnice. Rozkládají jeho masivní váhu po nestabilním ledovém povrchu a zároveň poskytují trakci potřebnou k pronásledování kořisti v kluzkém terénu. Lovecká strategie ledního medvěda vyžaduje trpělivost, která by prověřila lidskou vytrvalost. Může hodiny nehybně čekat u dýchacího otvoru tuleně, šetřit energii a zároveň být připraven bleskově udeřit, když se jeho kořist vynoří pro nadechnutí. Když nastane ta správná chvíle, medvědova silná předloktí, schopná zasadit úder silou kladiva, dokáží jediným pohybem vytáhnout z vody tuleně vážícího 140 kg. Během krátkého arktického léta, kdy mořský led ustupuje za hranice praktického lovného areálu, lední medvědi vstupují do stavu chůze po zemi, kdy zpomalují svůj metabolismus, aby přežili z uložených tukových zásob. Březí samice tuto adaptaci dovádějí do extrému a vytvářejí sněhové doupě, kde rodí mláďata ne větší než morčata. A přes zimu je kojí mlékem, které obsahuje přes 30% tuku. Oblast výskytu ledních medvědů se rozprostírá po celé arktické oblasti, ale populace v okolí Hudsonova zálivu v Manitobě představuje jednu z nejprozkoumanějších a nejdostupnějších skupin. Zde se tito velkolepí predátoři shromažďují každý podzim a čekají, až záliv dostatečně zamrzne, aby mohl umožnit jejich lovecké aktivity. Pohled na desítky těchto obrovských medvědů shromažďujících se na březích vytváří jedno z nejúžasnějších setkání divoké zvěře v přírodě. Zatímco lední medvěd vládne mořskému ledu hluboko ve vnitrozemí tundry, další vrcholný predátor demonstruje sílu spolupráce nad individuální silou. Polární vlk, menší než jeho jižní příbuzní, ale nekonečně lépe přizpůsobený extrémnímu chladu, se pohybuje krajinou jako šedý duch na bílém sněhu. Smečka vlků stoupá po hřebeni s výhledem na údolí, kde se před větrem ukrylo malé stádo pyžmových volů. Vůdkyně smečky, samice vážící 100 liber, se zastaví, aby zhodnotila situaci. Její dech vytváří v ovzduší s teplotou -20 stupňů malé obláčky dechu, zatímco vyhodnocuje rizika a příležitosti, které představuje potenciální kořist,
jež dohromady převažuje nad její smečkou v poměru více než 10:1. Arktické vlky si vyvinuly několik klíčových adaptací, které jim umožňují prosperovat tam, kde by jiné poddruhy zahynuly. Jejich kratší nohy a kompaktnější těla snižují tepelné ztráty, zatímco jejich menší, zaoblené uši minimalizují riziko omrzlin. Nejpozoruhodnější je, že jejich tlapky se vyvinuly tak, aby byly zaoblenější a hustěji osrstěné, což jim poskytuje teplo a lepší trakci na ledu a udusaném sněhu. Smečka se rozprostírá po údolí v koordinované lovecké formaci, která představuje tisíce let evolučního zdokonalování. Na rozdíl od svých jižních příbuzných se arktičtí vlci nemohou spoléhat na nenápadnost lesním porostem. Místo toho musí lovit v otevřeném terénu, kde je každý pohyb jejich kořisti viditelný na kilometry daleko. To vedlo k vývoji neuvěřitelně sofistikovaných smečkových strategií, které vyžadují přesné načasování a komunikaci. Lov začíná zkouškou obrany schopnosti pyžmonů. Vlci se blíží stálým klusem. Ještě nejsou odhodláni k útoku, ale odhadují reakci stáda. Pyžmoni reagují vytvořením svého slavného obranného kruhu. Dospělí jedinci směřují ven a jejich mláďata jsou chráněna uprostřed. Jejich mohutné rohy a koordinovaná obrana je činí téměř nedobytnými, pokud jsou správně zorganizováni. Během následujících 2 hodin vlci pátrají po slabinách. Střídají se v útoku na obrannou linii a hledají známky zranění, věku nebo neskušenosti, které by mohly poskytnout prostor pro útok. Tento trpělivý přístup je pro arktické vlky klíčový, protože si nemohou dovolit plýtvat energií na neúspěšné lovy v prostředí, kde jejich další jídlo může být za pár dní. Sociální struktura vlků se během tohoto prodlouženého lovu projeví. Alfa samice koordinuje pohyby smečky jemnou řečí těla a krátkými vokalizacemi. Mladší členové smečky se učí pozorováním a postupně chápou složitou souhru načasování, polohování a spolupráce, díky níž je jejich druh jedním z nejúspěšnějších predátorů v Arktidě. Když smečka konečně odhalí slabinu, mladého pyžmoně, který se vymanil z obranné formace. Jejich koordinovaný útok prokáže predátorskou efektivitu zdokonalovanou po tisíciletí. Úspěšný lov poskytne smečce dostatek potravy na několik dní, což je klíčová výhoda v prostředí, kde lovecké příležitosti mohou být odděleny obrovskými vzdálenostmi a dlouhými obdobími nepříznivého počasí. Zatímco vlci oslavují svůj úspěšný lov, z vzdáleného hřebene je sleduje téměř neviditelná bytost. Sněžná sova, nehybně sedící na skalním výběžku, se zdá být součástí krajiny, dokud nenápadné otočení hlavy neodhalí pronikavé žluté oči, které ji označují za jednoho z nejúčinnějších predátorů v Arktidě. Sněžná sova, která váží až 2 kg a má rozpětí křídel dosahující 160 cm, představuje vrcholnou adaptaci lovu ve vzduchu na arktické podmínky. Na rozdíl od většiny druhů sov, které se pro maskování spoléhají na lesní porost, se sněžná sova vyvinula tak, že je na bílém pozadí tundry téměř neviditelná. Vír velký se vznese ze svého bydla s křídly, která při prořezávání mrazivého vzduchu nevydávají žádný zvuk. Tento tichý let, dosažený díky specializovaným strukturám peří, které eliminují turbulence vytvářející hluk, umožňuje sově přiblížit se ke kořisti zcela nepozorovaně. Její letová dráha vede nízko nad zasněženou zemí a sleduje jemné kontury krajiny, zatímco hledá pohyb, který by prozradil její další potravu. Nepatrné zmatení sněhu 40 metrů před ním upoutá pozornost sovy. Její mimořádný sluch, vylepšený asymetricky umístěnými ušima, které umožňují přesné zaznamenávání zvuků, detekoval pohyb lumíka v jeho tunelovém systému pod sněhem. Schopnost sovy lovit kořist, kterou nevidí, a při úderech používat pouze zvuk, představuje jednu z nejpozoruhodnějších loveckých adaptací přírody. Útok přichází s překvapivou náhlostí. Soviny silné drápy prorazí 30 cm udusaného sněhu, aby uchopili lumíka, který se domníval, že je bezpečně schovaný ve svém zimním tunelu.
Úspěšný úder demonstruje neuvěřitelnou přesnost potřebnou pro tuto loveckou techniku, protože minutí by znamenalo plýtvání energií v prostředí, kde takové plýtvání může být smrtelné. Sněžné sovy si vyvinuly několik pozoruhodných adaptací pro přežití v Arktidě, které překračují rámec jejich lovecké zdatnosti. Jejich nohy jsou zcela opeřené, což jim poskytuje izolaci, jež jim umožňuje sedět na zamrzlém povrchu celé hodiny, aniž by ztráceli nebezpečné množství tělesného tepla. Jejich trávicí systém je neuvěřitelně efektivní, dokáže z každého jídla získat maximum živin a produkovat pelety obsahující nestravitelné zbytky kořisti. V letech, kdy populace lumíků klesá, prokazují sněžné sovy pozoruhodnou flexibilitu tím, že rozšiřují svůj jídelníček o králíky, ryby a dokonce i mladé ptáky. Někteří jedinci během těchto chudých let migrují na jih a objevují se v zemědělských oblastech jižní Kanady a severních Spojených států, kde loví hlodavce na zemědělských polích. Rozmnožovací cyklus sovice sněžné je úzce spjat s dostupností kořisti. V letech s hojným výskytem lumíků může pár vychovat až 11 mláďat, přičemž každé z nich potřebuje více kusů kořisti denně. Samec sovy může během jediné hnízdní sezóny ulovit a doručit přes 1000 lumíků, což je lovecký výkon, který demonstruje jak efektivitu jejich predátorských adaptací, tak pozoruhodnou hojnost, která může v arktických ekosystémech existovat během vrcholných let. Daleko od lovišť sněžných sov, přes stovky kilometrů tundry, vrcholí jedna z nejpozoruhodnějších migrací přírody. Sobí karibu, v jiných částech světa známý jako sob, se pohybují krajinou v počtu, který se vzpírá chápání, a jejich každoroční cesta představuje jednu z posledních velkých podívaných na divokou zvěř na Zemi. Stádo téměř 100 000 karibu se táhne tundrou, kam až oko dohlédne. Rytmické cvakání jejich šlach, adaptace, která jim pomáhá udržovat kontakt ve sněhových bouřích, vytváří zvuk připomínající vzdálený déšť, když se tisíce kopyt pohybují po zamrzlé zemi. Toto obrovské shromáždění představuje jen jedno z několika velkých stád karibu, která procházejí kanadskou Arktidou a sledují migrační trasy vybudované po tisíce let. Vedoucími zvířaty v tomto průvodu jsou dospělé krávy, jejichž navigační schopnosti jsou zdokonaleny lety zkušeností s průchodem touto náročnou krajinou. Instinktivně vědí, kde najít větrem ošlehané hřebeny, kde je nejtenčí sněhová pokrývka, což umožňuje přístup k lišejníkům a trávám, které tvoří hlavní zimní zdroj potravy sobů. Jejich schopnost lokalizovat tato krmná místa napříč rozlehlými plochami zdánlivě jednotvárné tundry představuje jeden z nejpozoruhodnějších navigačních systémů přírody. Každý jednotlivý karibu má vlastní sadu nástrojů pro přežití, která je dokonale přizpůsobena arktickým podmínkám. Jejich kopyta se mění s ročními obdobími, v zimě se prodlužují a ostřejší, aby poskytovala lepší trakci na ledu a sněhu, a rozvíjejí schopnost fungovat jako účinné lopaty na sníh pro odkrývání zakopané vegetace. Jejich dvouvrstvá srst se skládá z husté, izolační podsady pokryté dutými ochrannými chlupy, které zachycují vzduch pro dodatečné teplo. Samotná migrace slouží nejen pouhému sledování zdrojů potravy, ale i mnoha dalším funkcím pro přežití. Neustálý pohyb pomáhá sobům vyhnout se nejhorším dopadům bodavého hmyzu během letních měsíců a umožňuje jim rozložit tlak pastvy na rozsáhlé oblasti, čímž se zabrání nadměrnému využívání jakéhokoliv jednotlivého stanoviště. Během zimy se pohyb stává závodem s časem a počasím, protože stádo se musí dostat do oblastí s dostatečnou potravou, než se jim vyčerpají tukové zásoby. Náhlá změna směru větru způsobuje vlnky pohybu stáda, protože tisíce zvířat upravují své pozice, aby si udrželi optimální rovnováhu mezi ochranou před větrem a postupem vpřed. Toto kolektivní chování vychází z jednoduchých reakcí jednotlivých zvířat, ale vytváří skupinovou inteligenci, která pomáhá celému stádu zvládat výzvy, které by zahltily každého jednotlivého karibu.
strategie přežití Karibu se nejvíce projeví během nepříznivých povětrnostních podmínek. Když udeří vánice, stádo vytváří husté shluky, které mohou obsahovat tisíce jedinců. Zvířata mimo tyto skupiny se postupně přesouvají do středu a vytvářejí tak nepřetržitou rotaci, která zajišťuje, že žádnému jedinci nebude příliš zima. Toto chování může znamenat rozdíl mezi přežitím a smrtí během bouří, které mohou trvat i několik dní. Zatímco velké stádo sobů pokračuje ve své nekonečné cestě tundrou, z dálky sleduje mnohem menší, ale stejně pozoruhodný přeživší. Polární liška, vážící ne více než 15 liber, dokazuje, že velikost není vždy určujícím faktorem pro přežití v Arktidě. Tento drobný predátor má pravděpodobně nejkompletnější sadu adaptací na chladné počasí ze všech arktických savců. Nejznámější adaptací lišky je její sezónní změna barvy. Transformace tak úplná, že letní a zimní jedinci se zdají být součástí zcela odlišných druhů. Letní srst skvrnitě hnědé a šedé barvy poskytuje dokonalou kamufláž proti skalním výchozemům tundry a řídké vegetaci. S blížící se zimou je tato srst postupně nahrazována čistě bílou srstí tak hustou, že se liška dokáže schoulit do klubíčka a zůstat v pohodlí i při teplotách blížících se -50 stupňům Celsia. Mladá liška demonstruje účinnost svého zimního izolačního systému tím, že se usadí v mělké prohlubni ve sněhu. Během několika minut si její tělesné teplo vytvořilo na míru vyrobený přístřešek, který poskytuje dodatečnou ochranu před větrem a zároveň vyžaduje minimální energii k udržení. Huňatý ocas lišky, téměř stejně dlouhý jako její tělo, slouží jako přikrývka i dýchací filtr, ohřívá přiváděný vzduch a zabraňuje nebezpečným ztrátám tepla dýcháním. Polární lišky si vyvinuly nejflexibilnější stravu ze všech arktických predátorů, což je adaptace, která jim umožňuje přežít v prostředí, kde zdroje potravy mohou být nepředvídatelné a široce rozptýlené. Během letních měsíců loví lumíky s efektivitou mnohem větších predátorů a jejich výjimečný sluch jim umožňuje lokalizovat kořist pohybující se v trávě nebo pod lehkou sněhovou pokrývkou. Jedna liška může během nejvyšší početnosti ukrýt stovky lumíků a uložit je do permafrostu, který funguje jako přirozený mrazák. Když populace lumíků klesá, arktické lišky prokazují pozoruhodnou přizpůsobivost tím, že přecházejí na zcela jiné zdroje potravy. Stávají se z nich zkušení mrchožrouti, kteří sledují lední medvědy, aby se živili zdechlinami tuleňů, nebo pronásledují vlčí smečky, aby si vyzvedli zbytky jejich kořisti. Některé lišky se specializují na loupeže ptačích kolonií, zatímco jiné se učí rybařit v mělkých potocích nebo lovit mořské bezobratlé podél pobřeží. Reprodukční strategie lišky odráží cykly boomu a útlumu typické pro arktické ekosystémy. Během let s hojnou kořistí může pár vyprodukovat až 25 mláďat, což je jeden z největších vrhů ze všech divokých psovitých šelem. Tyto velké rodiny vyžadují obrovské množství potravy a rodiče se během nepřetržitého denního světla arktického léta vydávají na lov každých několik hodin. Teritoriální chování lišek arktických se dramaticky mění s dostupností kořisti. Během let hojnosti mohou být teritoria malá jako čtvereční míle, ale když se potrava stane vzácnou, může se jedna liška pohybovat na ploše přesahující 75 čtverečních mil. Tato flexibilita v teritoriálních požadavcích umožňuje populacím lišek arktických přetrvávat během dramatických populačních cyklů, které charakterizují arktické ekosystémy. Hluboko v chráněném údolí, kde se zbíhají starověké migrační cesty, se shromáždilo malé stádo pyžmových volů, aby přečkalo nejhorší zimní zuřivost. Tato nádherná zvířata, jejichž vzhled se nezměnil od poslední doby ledové, představují jedno z nejúspěšnějších řešení přírody, jak přežít arktické zimy bez migrace nebo zimního spánku. Největší býk ve stádě, vážící téměř 400 liber, stojí jako monument proti vijícímu větru. Jeho mohutné zahnuté rohy a huňatá srst mu dodávají vzhled,
který se více hodí do prehistorických dob než do moderního světa. Přesto každý aspekt jeho anatomie představuje miliony let zdokonalování pro přežití v Arktidě. Nejvýraznějším rysem pyžmoně je jeho neuvěřitelná srst, kterou Inuité, kteří s těmito zvířaty sdílejí svou arktickou domovinu po tisíce let, nazývají šiviut. Tato podsada je jemnější než kašmír a 8krát teplejší než ovčí vlna, takže poskytuje tak účinnou izolaci, že sníh dopadající na hřbet pyžmoně neroztaje. Vnější krycí chlupy, sahající téměř k zemi, vytvářejí větru odolnou bariéru, která chrání izolační podsadu před vlhkostí a udržuje její tepelnou účinnost i při navátém sněhu. Když jsou pyžmoni ohroženi, používají obrannou strategii, která se po tisíciletí osvědčila proti predátorům. Dospělí jedinci tvoří neproniknutelný kruh s hlavami směřujícími ven a představují zeď z ostrých rohů a mohutných těl, které se jen málo predátorů odváží postavit. Mláďata jsou chráněna uprostřed této formace, v bezpečí před všemi útoky kromě těch nejodhodlanějších a nejkoordinovanějších. Přežití stáda silně závisí na zkušenostech a vůdcovství dominantního býka. Jeho znalost tradičních zimovišť, předávaná z generace na generaci pyžmonů, vede skupinu na místa, kde větrné vzorce udržují sněhovou pokrývku dostatečně tenkou, aby umožnili přístup k pohřbené vegetaci. Tato tradiční zimoviště představují nashromážděné znalosti o přežití v Arktidě, sahající tisíce let do minulosti. Pyžmoni si vyvinuli pozoruhodně efektivní trávicí systém, který jim umožňuje extrahovat maximum živin z nekvalitní píce dostupné během zimních měsíců. Jejich 4komorový žaludek dokáže zpracovat tuhé vláknité rostliny, které by byly pro většinu ostatních savců nestravitelné, zatímco jejich snížený metabolismus během zimy pomáhá šetřit energii, když je kvalita potravy nejnižší. Období telení demonstruje pozoruhodnou odolnost těchto arktických přeživších. Telata se rodí koncem jara, kdy teploty mohou stále klesnout hluboko pod bod mrazu, ale během několika hodin po narození jsou schopna následovat stádo v náročném terénu. Jejich rychlý vývoj je klíčový pro přežití v prostředí, kde se období příznivých podmínek měří spíše v týdnech než v měsících. Jižně od bezlesé tundry, kde první roztroušené smrky označují začátek rozsáhlého boreálního lesa, se odehrává zcela jiné drama přežití. Rys kanadský, tiše se pohybující sněhem, který by paralyzoval většinu koček, ukazuje, jak lze zdokonalit efektivitu predátorů k tak dokonalému využití jediného druhu kořisti, že populace predátorů a kořisti rostou a klesají v synchronizovaných cyklech. Rys se zastaví u spadlého kmene a jeho obrovské tlapy ho drží na sněhu, který měří 60 cm. Tyto přírodní sněžnice, téměř 2krát větší než sněžnice jiných divokých koček, umožňují rysovi pronásledovat svou hlavní kořist, zajíce sněžného, v terénu, kde by jiní predátoři ztroskotali. Neúměrně dlouhé nohy rysa poskytují další výhodu v hlubokém sněhu a dávají mu charakteristický vysoký krok, který šetří energii a zároveň si zachovává rychlost pro následování. Nenápadný pohyb v podrostu upoutá rysovu pozornost. Jeho výjimečný zrak, uspůsobený pro lov za slabého osvětlení severního lesa, detekuje obrys zajíce sněžného, který je na pozadí zasněžené vegetace téměř neviditelný. Díky svým zimním adaptacím, včetně bílé srsti a hustě osrstěných nohou, je téměř stejně vhodný pro zimní přežití jako jeho primární predátor. Následující lov demonstruje evoluční závody ve zbrojení mezi predátorem a kořistí, které formovaly oba druhy po miliony let. Rysův první skok urazí 4 metry jedním skokem, ale explozivní zrychlení zajíce a schopnost okamžitě změnit směr mu umožní uniknout prvnímu útoku.
Následuje rychlá honička hustým lesem, při níž obě zvířata prokazují pozoruhodnou hbitost při procházení mezi stromy, přes spadlé klády a hustým křovím. Míra úspěšnosti lovu rysa, a to i se všemi jeho adaptacemi, dosahuje v průměru pouze jednoho úspěšného úlovku na každé 3 pokusy. Tato relativně nízká míra úspěšnosti vysvětluje, proč jsou populace rysů tak úzce spjaty s početností zajíců. Během let, kdy je počet zajíců nejvyšší, mohou rysy úspěšně lovit každý den, což jim umožňuje odchovávat velké vrhy a rozšiřovat své populace. Když počet zajíců klesá, což se děje přibližně každých 10 let, populace rysů se snižují a vytváří tak jeden z nejdramatičtějších cyklů predátorské kořisti v přírodě. Samice rysa vykazují pozoruhodnou reprodukční flexibilitu v reakci na dostupnost kořisti. Během hojných let mohou mít vrhy až 6 koťat, zatímco během chudých let se nemusí rozmnožovat vůbec. Tato reprodukční strategie umožňuje populacím rysů rychlé zotavení. Když se kořist opět stane hojnou, ale také znamená, že jednotlivé rysy musí přežít delší období nedostatku potravy. Osamělá povaha rysa se stává klíčovou v zimních měsících, kdy je kořisti málo a je rozptýlena. Každý jedinec si udržuje teritorium, které může přesáhnout 40 čtverečních mil, což je dostatečně velké území, aby zahrnovalo více typů biotopů a poskytlo přístup k alternativní kořisti, když se zajíci sněžní stanou vzácnými. Tento teritoriální systém zajišťuje efektivní využívání omezených zdrojů kořisti v krajině bez zbytečné konkurence mezi jednotlivci. V hlubinách boreálního lesa, kde starobylé stromy vytvářejí mezi zasněženými kmeny prostory připomínající katedrály, se nejnebojácnější predátor Severní Ameriky vydává na své neúnavné hledání potravy. Rosomák, vážící nevíce než 55 liber, má pověst, která dalece přesahuje jeho skromnou velikost. A to z dobrého důvodu. Tento podsaditý tvor, podobný medvědovi, kombinuje sílu, vytrvalost a čistou houževnatost v proporcích, které mu umožňují prosperovat v podmínkách, které jsou výzvou pro mnohem větší predátory. Rosomák metodicky pracuje na odhalování zdechliny Karibu, která je pohřbena pod 2 metry sněhu více než měsíc. Jeho silné drápy, každý dlouhý téměř 8 cm, si s udusaným sněhem rychle poradí, zatímco jeho výjimečný čich ho navede na přesné místo zmrzlého masa. Tato schopnost lokalizovat a získat ukrytou potravu představuje jednu z nejdůležitějších strategií přežití rosomáka, která mu umožňuje využívat hojnosti v dobrých časech a získávat tyto zdroje v obdobích nedostatku. Fyzické adaptace rosomáka pro přežití v Arktidě jsou na zvíře jeho velikosti pozoruhodné. Jeho hustá, mastná srst odolává tvorbě námrazy i v nejvlhčích podmínkách, zatímco jeho široké, silně osázené tlapky fungují jako přirozené sněžnice, které mu umožňují snadno se pohybovat po měkkém sněhu. Nejpozoruhodnější je, že čelistní svaly rosomáka jsou proporcionálně silnější než u jakéhokoliv jiného suchozemského predátora, což mu dává schopnost rozdrtit zmrzlé kosti a zkonzumovat každou část zdechliny. Rosomáci si udržují jedny z největších teritorií ze všech suchozemských predátorů, přičemž jedinci se pohybují na ploše přesahující 300 čtverečních mil. Tento obrovský rozsah odráží jak neuvěřitelnou schopnost cestování rosomáka, tak rozptýlenou povahu potravních zdrojů v severní divočině. Jeden rosomák může za den urazit více než 25 mil, přičemž při svém nekonečném hledání potravy překračuje horská pásma a údolí. Nebojácná povaha rosomáka se stává legendární, když se setká s jinými predátory. Navzdory své relativně malé velikosti dokáže rosomák odhánět medvědy, vlky a dokonce i pumy od jejich kořističirou agresí a odhodláním. Toto chování není pouhá bravura, ale klíčová strategie přežití, která rosomákům umožňuje doplňovat svůj lov potravou, získanou zastrašováním a vytrvalostí.
rozmnožování rosomáků odráží drsnou realitu přežití na dalekém severu. Samice odkládají implantaci oplodněných vajíček, dokud nejsou podmínky prostředí optimální, což je strategie, která zajišťuje, že se mláďata narodí pouze tehdy, když jsou potravní zdroje dostatečné k podpoře jejich rychlého růstu. Místa pro doupata, která se obvykle nacházejí v hlubokých sněhových doupatech, jež zůstávají stabilní po celou zimu, poskytují ochranu před predátory i počasím a zároveň udržují stále teploty potřebné pro úspěšný odchov mláďat. Role rosomáka jakožto úklidové čety přírody se stává obzvláště důležitou v zimě, kdy zdechliny poskytují klíčové zdroje pro mnoho arktických druhů. Jeho schopnost rozkládat zmrzlé zdechliny a rozptylovat ostatky pomáhá distribuovat živiny po krajině a zároveň poskytuje příležitosti k obživě menším mrchožroutům, kteří postrádají silné čelisti a drápy rosomáka. Zatímco větší predátoři soupeří o nejviditelnější zdroje, jeden z nejúspěšnějších druhů přeživších v Arktidě se spoléhá na opačnou strategii. Zajíc sněžný, známý také jako zajíc variabilní, zdokonalil umění zmizet na očích a využívá maskování a modifikace chování tak účinně, že dokáže zůstat téměř neviditelný, i když je obklopen predátory. Zajíc se nehybně krčí v mělké prohlubni pod zasněženým keřem. Jeho bílá zimní srst ho na okolním sněhu činí prakticky neviditelným. Pouze jeho tmavé oči a špičky uší s černým zbarvením vytvářejí kontrast s monochromatickou krajinou. Tato pozoruhodná kamufláž představuje jednu z nejdramatičtějších sezónních proměn přírody. Protože stejné zvíře, které mělo v létě skvrnitou hnědou srst, se nyní zdá být vytesáno z čerstvého sněhu. Přeměna letní na zimní srst zahrnuje více než jenom změnu barvy. Zimní srst je téměř 2krát hustší než letní, což poskytuje izolaci, která umožňuje zajícům sněžnicím zůstat aktivní i během nejchladnějších arktických nocí. Jednotlivé chlupy jsou duté, zachycují vzduch a vytvářejí tak účinný izolační systém, že si zajíci dokáží udržet normální tělesnou teplotu, i když celé hodiny nehybně sedí na sněhu. Nadměrně velké zadní nohy zajíce, které dali tomuto druhu jeho obecný název, slouží kromě své zjevné role přirozených sněžnic i mnoha dalším funkcím pro přežití. Tyto široké nohy poskytují trakci potřebnou pro explozivní zrychlení při útěku před predátory, zatímco jejich hustě osrstěné spodní strany zabraňují ztrátě tepla, když zajíc sedí na sněhu nebo ledu. Nohy také slouží jako účinné nástroje pro hrabání. Díky nimž se zajíc dostává k zakopaným zdrojům potravy během období silné sněhové pokrývky. Zajíci sněžní si vyvinuli behaviorální adaptace, které doplňují jejich fyzické modifikace pro zimní přežití. Na svém území vytvářejí síť dobře procházených stezek, které se stávají stlačenými dálnicemi, což umožňuje vysokou rychlost při útěku před predátory. Tyto systémy stezek jsou udržovány po celou zimu a zajíci vynakládají značnou energii na udržování cest bez sněhu a suti. Strategie krmení zajíců v zimě vykazuje pozoruhodnou efektivitu při získávání živin z okrajových zdrojů potravy. Konzumují vlastní výkaly, což je chování zvané koprofágie, které jim umožňuje získat maximum živin z nekvalitního zimního trusu. Tato adaptace v kombinaci s jejich schopností trávit dřevnatý rostlinný materiál, který je pro mnoho jiných druhů nutričně nedostupný, umožňuje zajícům sněžnicím udržovat si stabilní populace i v nejdrsnějších zimních podmínkách. Zatímco se nad boreálním lesem snáší tma a vznikají dlouhé noci charakteristické pro severní zimu, lovecké revíry ovládá jiný vzdušný predátor. Vír virginský, větší a silnější než jeho arktický příbuzný sněžný sova.
Ukazuje, jak flexibilita chování může druhu umožnit prosperovat v široké škále podmínek prostředí. Vír virginský, sedící na mrtvém stromě s výhledem na zamrzlý potok, sleduje své území očima, která s pozoruhodnou účinností zachycují světlo. Každé oko je větší než lidské, přestože sova váží pouhé 2 kilogramy a jejich trubkovitý tvar umožňuje výjimečnou schopnost zachycovat světlo, což umožňuje lov i za nejtemnějších zimních nocí. Lovecká strategie víra velkého se výrazně liší od strategie specializované sovy sněžné. Spíše než aby se sovy velké zaměřovaly na jeden druh kořisti, vyvinuli si schopnost lovit vše od myší po skunky, od ryb po jiné dravé ptáky. Tato stravovací flexibilita se stává klíčovou v zimě, kdy tradiční druhy kořisti mohou být vzácné nebo obtížně dostupné. Šumění pohybu v zasněženém podrostu přitahuje pozornost sovy. Její asymetricky umístěné uši, skryté pod chomáčky peří, které dali tomuto druhu jméno, umožňují přesnou triangulaci zvuků, i když je kořist zcela skryta. Hlava sovy se otáčí s mechanickou přesností a sleduje pohyb hraboše, který se prodírá pod sněhem. Útok demonstruje sílu, která z vírů velkých dělá jedny z nejobávanějších predátorů v Severní Americe. Zdrápy, které vyvíjejí tlak přesahující 400 liber na centimetr čtvereční, dokáží tyto sovy zabít kořist mnohem větší než oni sami. Jejich tichý let, kterého dosahují díky specializovaným strukturám peří, jež eliminují hluk, jim umožňuje přiblížit se ke kořisti zcela nepozorovaně až do okamžiku nárazu. Vír virginský začíná s hnízděním uprostřed zimy a často obsazuje opuštěná hnízda jestřábů nebo orlů. Toto rané období rozmnožování umožňuje jejich mláďatům vylétnout z teritoria během hojnosti jara, kdy je kořist nejvíce dostupná pro krmení rostoucích soviček. Hluboké houkání samce, které se nesou několik mil klidným zimním vzduchem, slouží k udržení kontaktu s partnerkou a varuje konkurenční sovy, aby se vzdálili od svého teritoria. Adaptabilita druhu se rozšiřuje i na výběr stanoviště, přičemž jednotlivé páry přizpůsobují své lovecké strategie místním podmínkám. Sovy žijící v lesích se zaměřují na savce a ptáky, zatímco ty, které žijí v blízkosti vodních ploch, se mohou specializovat na rybolov a lov vodního ptactva. Tato flexibilita chování umožnila vírům virginským udržet si stabilní populace v celém jejich obrovském areálu, rozšíření navzdory značným rozdílům v klimatu a stanovišti. Se malé stádo bizonů lesních pomalu pohybuje sněhem, který jim sahá až po břicho. Tato nádherná zvířata, větší než jejich příbuzní splání a nekonečně vzácnější, představují jeden z největších úspěchů ochrany přírody a ukazují, jak mohou největší býložravci přežít v krajině, která je výzvou i pro ty nejspecializovanější arktické druhy. Hlavní býk, vážící téměř 2000 liber a měřící 2 metry v kohoutku, používá svou mohutnou hlavu jako sněžný pluh k čištění krmných ploch pro zbytek stáda. Jeho hustá zimní srst, tvořená hustou vlněnou podsadou pokrytou hrubými krycími chlupy, poskytuje tak účinnou izolaci, že sníh hromadící se na jeho hřbetě nejeví žádné známky tání. A to i přes jeho tělesnou teplotu 38 stupňů Celsia. Zubr lesní si vyvinul několik klíčových adaptací, které ho odlišují od bizonů stepních a umožňují mu prospívat v severním prostředí. Jeho nohy jsou proporcionálně delší, což mu umožňuje lepší pohyblivost v hlubokém sněhu, zatímco jeho hlava je větší a hranatější, což mu umožňuje účinnější odklízení sněhu. Jeho zimní srst je výrazně hustší, přičemž jednotlivé chlupy dosahují na ramenou a krku délky přes 10 cm. Sociální struktura stáda se stává obzvláště důležitou v zimě, kdy spolupráce může znamenat rozdíl mezi přežitím a hladověním.
Starší a zkušené krávy vedou skupinu do tradičních zimovišť, kde staletí užívání vytvořila nejspolehlivější místa pro krmení. Tato místa, často nacházející se v údolích chráněných před převládajícími větry, poskytují přístup k trávám a ostřicím, které zůstávají k dispozici po celou zimu. Zubr lesní prokazuje pozoruhodnou efektivitu při svém zimním stravování. Používají hlavy a kopyta k odklízení sněhu, čímž vytvářejí krátery o průměru několika metrů a odhalují suché trávy pod nimi. Ostatní členové stáda využívají těchto vyčištěných ploch a vytvářejí kooperativní systém krmení, který maximalizuje energetický zisk a zároveň minimalizuje individuální úsilí. Období porodu bizonů lesních se shoduje s krátkým severním jarem, kdy rychle tající sníh vytváří bujné louky s novým růstem. Telata narozená během tohoto období hojnosti rychle rostou díky bohatému mléku svých matek. Budují si tukové zásoby a zvětšují tělesnou velikost, kterou budou potřebovat k přežití první zimy. Synchronizace načasování porodu s optimálními podmínkami prostředí představuje tisíce let evolučního doladění. Populace bizonů lesních se na začátku 20. století téměř vytratily, přičemž na jednom odlehlém místě přežilo méně než 200 jedinců. Díky pečlivému úsilí o ochranu přírody byly populace pomalu obnovovány a znovu zaváděny do částí svého historického areálu rozšíření, což dokazuje jak pozoruhodnou odolnost druhu, tak důležitost ochrany rozsáhlých oblastí divočiny, které tato zvířata potřebují k přežití. Tam, kde potoky zůstávají nezamrzlé kvůli proudění nebo geotermální aktivitě, jeden z nejhravějších kanadských predátorů pokračuje ve svém vodním životním stylu, i když teploty klesají hluboko pod bod mrazu. Severoamerická vydra říční, vážící až 30 liber, má adaptace, které jí umožňují prospívat v částečně zamrzlých vodních tocích, kde by jiní polovodní savci rychle podlehli podchlazení. V tůni tmavé vody obklopené ledem se vynořuje elegantní vydra, jejíž vousatý obličej vypadá komicky překvapeně mrazivou teplotou vzduchu. Během několika sekund setřásla vodu ze své husté srsti a sklouzla zpět pod hladinu, čímž demonstrovala pozoruhodnou účinnost svých vodních adaptací. Srst vydry se skládá z téměř milionu chlupů na čtvereční palec, což vytváří tak účinný izolační systém, že kůže zvířete zůstává zcela suchá i během delšího podvodního lovu. Zimní lovecká strategie vydry využívá skutečnosti, že ryby ve studené vodě zpomalují, což je pro predátora vybaveného správnými úpravami dělá snadnější kořistí. Její aerodynamické tělo, silný ocas a plovací blány jí umožňují pohybovat se v ledem pokrytých vodách s grácií, která hraničí s uměním. Vydra dokáže pod vodou zůstat až 8 minut a pomocí svých citlivých vousů detekuje pohyb ryb i v naprosté tmě. Tvorba ledu vytváří pro vydry říční jedinečné příležitosti, protože ryby se koncentrují v menších oblastech otevřené vody. Vydra se může naučit umístění desítek dýchacích otvorů a zlomů proudů napříč několika kilometry řeky, čímž vytvoří trojrozměrné území, které zahrnuje jak podvodní loviště, tak i trasy pro přepravu nad ledem. Tyto trasy jsou udržovány po celou zimu a vydry se kloužou po sněhu a ledu mezi přístupovými body způsobem pohybu, který se jeví jako hravý, ale slouží vážným účelům přežití. Sociální chování vydry se v zimě zintenzivňuje, protože jedinci, kteří mohou být v letních měsících samotářští, se sdružují, aby sdíleli nejproduktivnější lovecké oblasti. Tato dočasná seskupení poskytují výhody nad rámec pouhého sdílení zdrojů, protože více vyder může efektivněji lokalizovat a využívat hejna ryb a zároveň si vzájemně chránit před suchozemskými predátory, kteří by mohli jedince ohrozit v dýchacích otvorech. Vydry říční během zimy výrazně mění své chování při hnízdění a často si podél vodních toků vytvářejí několik úkrytů. Tyto doupata, obvykle umístěná v přírodních dutinách podél břehů řek nebo pod kořenovým systémem, jsou vystlaná sušenými trávami,
a udržují teploty vysoko nad bodem mrazu díky tělesnému teplu a izolaci. Schopnost rychlého přístupu k teplému a suchému úkrytu se stává klíčovou pro zvíře, které musí opakovaně přecházet mezi mrazivým vzduchem a téměř mrazivou vodou. Samice vydry vykazují pozoruhodné načasování svého reprodukčního cyklu a využívají opožděné implantace, aby zajistili, že se jejich mláďata narodí koncem zimy, kdy jsou ledové podmínky nejstabilnější, ale zdroje potravy se začínají zvyšovat. Mláďata, narozená slepá a bezmocná, zůstávají v doupěti téměř 3 měsíce, než se pustí do svých prvních nejistých průzkumů vodního světa, které určí jejich život. Na strohém bílém pozadí zasněženého lesa se dvojice havranů spojuje, aby se dostala k zmrzlé zdechlině, která porazila řadu jiných mrchožroutů. Tito pozoruhodní ptáci, kteří váží jen něco málo přes 2 kilogramy, prokazují schopnosti řešit problémy, které se vyrovnají mnohem větším savcům. Jejich lesklé černé peří dramaticky vyniká na pozadí zimní krajiny, ale tuto zdánlivou nevýhodu v maskování vyvažuje inteligence, která jim umožňuje využívat zdroje, které nejsou dostupné jiným druhům. Větší ze 2 havranů, pravděpodobně samec, svírá ve svém silném zobáku pevnou tyč a používá ji jako páku k vypáčení kusů zmrzlého masa. Jeho partnerka se postaví tak, aby chytila padající kusy, čímž demonstruje koordinované chování, které z havranů udělalo jeden z nejúspěšnějších druhů v severní divočině. Toto používání nástrojů, kdysi považované za jedinečné pro primáty, představuje jen jeden příklad kognitivní flexibility, která umožňuje havranům prosperovat v prostředí, kde většina ptáků nemůže přežít zimní podmínky. Havrani si vyvinuli několik klíčových adaptací pro přežití v extrémním chladu kanadské divočiny. Jejich peří má mimořádné izolační vlastnosti. Husté prachové peří blízko kůže je pokryté delšími konturními pery, která lze přizpůsobit tak, aby zachycovala různé množství vzduchu v závislosti na teplotních podmínkách. Ještě pozoruhodnější je, že havrani dokáží sezónně měnit svůj metabolismus, čímž zpomalují spotřebu energie během zimních měsíců a zároveň si zachovávají mozkové funkce nezbytné pro jejich komplexní řešení problémů. Sociální inteligence havranů se projevuje zejména v zimě, když jsou zdroje potravy vzácné a rozptýlené. Udržují složité vztahy s ostatními havrany napříč územími, která mohou zahrnovat stovky čtverečních mil, a sdílejí informace o zdrojích potravy prostřednictvím vokalizace, která funguje jako primitivní, ale účinný komunikační systém. Mladí havrani se učí nejen, kde najít potravu, ale i jak ji zpracovat, jak si ji uložit do schránek pro budoucí použití a jak bránit cenné zdroje před konkurencí. Díky své oportunistické strategii potravy jsou havrani nezbytnou součástí severních ekosystémů. Sklízejí zdechliny, které by jinak mohly přenášet nemoci. Roznášejí semena na obrovské vzdálenosti a dokonce navazují komenzální vztahy s velkými predátory, když sledují vlčí smečky a lední medvědy na místa krmení, kde mají přístup ke zdrojům potravy nad rámec svých individuálních možností. Tato ekologická flexibilita umožnila havranům udržovat stabilní populace na celém cirkumpolárním severu. Rozmnožovací cyklus havranů vykazuje pozoruhodnou adaptaci na severní podmínky. S hnízděním začínají koncem zimy, často v době, kdy je ještě sníh pokryt zemí a teploty zůstávají hluboko pod bodem mrazu. Jejich časné hnízdění umožňuje mladým havranům vylétnout z hnízda během jarního období, kdy jsou možnosti učení největší a zdroje potravy nejrozmanitější. Samotná stavba hnízda svědčí o jejich inteligenci
kdy si páry vybírají místa, která poskytují optimální ochranu před větrem. A zároveň si zachovávají přístup k tepelným proudům, které snižují energetické náklady na let. Hluboko v lesním nitru, kde staré smrky vytvářejí větrolamy, které zmírňují nejhorší dopady zimních bouří, se odvíjí velmi odlišná strategie přežití. Severoamerický dikobraz, pohybující se s úmyslnou pomalostí za sněženým podrostem, představuje jeden z nejúspěšnějších příkladů pasivní obrany v přírodě přizpůsobené extrémním zimním podmínkám. Velký samec dikobraza, vážící téměř 25 liber, metodicky strhává kůru z bílé břízy a jeho specializované řezáky pracují s mechanickou přesností, aby se dostali k vrstvě kambia bohaté na cukr pod ní. Jeho pohyby jsou pomalé, téměř meditativní, což odráží strategii přežití založenou spíše na efektivitě než na rychlosti. 30 000 bodlin pokrývajících jeho záda a boky zachycuje filtrované sluneční světlo proudící lesním korunou a vytváří tak přirozený pancíř, který mu umožňuje krmit se bez neustálé bdělosti vyžadované většinou bíložravců. Zimní adaptace dikobraza sahají daleko za rámec jeho slavných obranných bodlin. Jeho trávicí systém se vyvinul tak, aby maximalizoval živiny z dřevnatých rostlinných materiálů, které by byly pro většinu savců nestravitelné. Komplexní střevní mikrobiom štěpí celulózu a lignin, což umožňuje dikobrazům živit se výhradně kůrou, větvičkami a stále zeleným jehličím, když jsou jiné zdroje potravy pohřbeny pod sněhem. Tato stravovací flexibilita se stává klíčovou během dlouhých měsíců, kdy je vegetace na úrovni země nepřístupná. Dikobrazy prokazují v zimních měsících pozoruhodné strategie úspory energie. Výrazně snižují svou aktivitu a tráví až 19 hodin denně odpočinkem v dutinách stromů nebo skalních doupatech, které je chrání před větrem a srážkami. Tento poloklidný stav jim umožňuje přežít s minimálním příjmem potravy a zároveň si udržovat tělesnou teplotu prostřednictvím metabolických úprav, které snižují energetické nároky až o 30%. Lezecké schopnosti dikobraza se stávají nezbytnými nástroji pro přežití v zimě, kdy zdroje potravy na úrovni země mizí pod hlubokým sněhem. Jeho silné drápy a specializované tlapky poskytují bezpečný úchop na zledovatělé kůře, což mu umožňuje dostat se do korun stromů, kde zůstávají po celou zimu k dispozici jemné výhonky a výživné pupeny. Někteří jedinci tráví celé týdny v jednotlivých velkých stromech a metodicky se přesouvají z větve na větev, zatímco konzumují dostupné zdroje potravy. Jejich samotářská povaha jim dobře slouží v zimě, kdyby sociální interakce plýtvaly drahocennou energií. Dikobrazy se však i během nejnepříznivějšího počasí shromažďují ve společných doupatech, sdílejí tělesné teplo a zároveň si zachovávají individuální prostor, který jim přirozeně poskytují jejich ostny. Tato dočasná seskupení ukazují, že i těm nejlépe chráněným zvířatům prospívá spolupráce v extrémních podmínkách. Načasování rozmnožování dikobrazů odráží jejich strategii úspory energie. Páření probíhá na podzim, kdy si obě pohlaví nahromadila tukové zásoby z letního krmení, ale implantace je zpožděna, takže mláďata se rodí koncem jara, kdy se kvalita potravy začíná zlepšovat. Tato reprodukční strategie zajišťuje, že energetické nároky laktace se shodují s obdobím největší dostupnosti potravy. Daleko od suchozemských bojů lesního dna, v ledem pokrytých vodách Hudsonova zálivu a severního ledového oceánu, jeden z nejspecializovanějších přeživších severu dokazuje, že mořské prostředí představuje svá vlastní jedinečná omezení pro zimní přežití. Běluha se svým charakteristickým bílým zbarvením a baňatým čelem se vyvinula tak,
aby prosperovala ve vodách, které po většinu roku zamrzají. Skupina 15 běluch se současně vynořuje na malé ploše otevřené vody a jejich synchronizované dýchání vytváří oblaka páry, která okamžitě mrznou ve vzduchu s teplotou -30 stupňů. Vedoucí samice, kterou lze rozlišit větší velikostí a jizvami, jež ji označují za zkušenou matriarchu, vede skupinu k hlubší vodě, kde je minimalizováno riziko uvěznění v pohybujícím se ledu. Její schopnost číst ledové podmínky a předpovídat bezpečné trasy představuje desetiletí nashromážděných znalostí, které mohou znamenat rozdíl mezi přežitím a smrtí celé skupiny. Běluhy disponují pravděpodobně nejkompletnější sadou adaptací pro arktický mořský život ze všech savců. Jejich bílé zbarvení jim poskytuje kamufláž mezi ledovými kramy. Zatímco absence hřbetní ploutve jim umožňuje plavat přímo pod ledovými příkrovy bez zranění. Nejpozoruhodnější je, že jejich flexibilní krky, jedinečné mezi velrybami, jim umožňují otáčet hlavou a proplétat se úzkými otvory v ledových útvarech, které by mohly uvěznit jiné kytovce. Echolokační systém běluch se vyvinul speciálně pro použití v ledem pokrytých vodách, kde je vizuální navigace nemožná. Jejich sonarové schopnosti dokáží detekovat dýchací otvory na vzdálenost několika mil a rozlišovat mezi pevným ledem a nebezpečnou břečkou, která by se mohla pod vahou velryby zhroutit. Tento biologický sonar také umožňuje běluhám efektivně lovit v naprosté tmě, která je charakteristická pro arktické vody během zimních měsíců. Belugy vykazují pozoruhodné fyziologické adaptace pro přežití v téměř mrazivé vodě. Jejich vrstva tuku, silná až 15 cm, poskytuje tak účinnou izolaci, že teplota jejich tělesného jádra zůstává konstantní, i když jsou obklopeny vodou o teplotě -2 stupně Celsia. Jejich systém krevního oběhu zahrnuje protiproudé mechanismy výměny tepla, které zabraňují ztrátám tepla končetinami a zároveň udržují krevní oběh do životně důležitých orgánů. Sociální struktura hejnběluch se stává obzvláště důležitou v zimě, kdy musí jednotlivci koordinovat své pohyby, aby se vyhnuli uvěznění v ledu. Velryby komunikují prostřednictvím komplexní slovní zásoby cvakání, pískání a volání, které se přenáší na velké vzdálenosti vodou a může pronikat ledovými útvary. Tento komunikační systém umožňuje odděleným členům hejna vzájemně se přesouvat a koordinovat krmné aktivity napříč velkými plochami rozptýlené otevřené vody. Běluhy načasují svůj reprodukční cyklus tak, aby využili krátkého arktického léta, kdy potravní zdroje dosahují vrcholu. Mláďata se rodí v teplých pobřežních vodách, kde mohou nabrat sílu před svou první zimní migrací do ledem pokrytých krmných oblastí. Bohaté mléko produkované samicemi běluch obsahuje přes 27% tuku, což umožňuje rychlý růst a připravuje mláďata na energetické nároky přežití v Arktidě. Jejich potravní strategie v zimě se zaměřuje na druhy kořisti, které zůstávají aktivní pod ledem, včetně arktické tresky, olihní a různých korýšů. Bělugy se dokáží potopit do hloubky přesahující 700 metrů a zůstat ponořené déle než 20 minut, což jim umožňuje přístup ke zdrojům potravy, které nejsou dostupné predátorům závislým na hladině. Tato schopnost potápění se stává klíčovou, když ledová pokrývka znemožňuje přístup k mělkým oblastem krmení. Kterou tento dokument představuje, čelí bezprecedentní výzvě, které se žádný z těchto pozoruhodných druhů nedokázal vyrovnat. Rychle se zrychlujícímu dopadu lidské činnosti na jejich starobylé ekosystémy. Klimatická změna, způsobená především emisemi skleníkových plynů z průmyslové činnosti, transformuje Arktidu rychlostí, která daleko překračuje přirozené tempo evoluční adaptace. Důkazy jsou nezpochybnitelné a alarmující.
Průměrné teploty v kanadské Arktidě vzrostly od 50. let 20. století o více než 3 stupně Celsia, což je dvojnásobek celosvětového průměru. Mořský led, základ lovišť ledních medvědů, se tvoří později a taje dříve každým rokem, což nutí tyto vrcholné predátory k stále delšímu půstu. Permafrost, který uchovává uložené zásoby potravy pro rosomáky a arktické lišky, taje a ničí systémy skladování potravy, které spolehlivě fungovaly po tisíciletí. Průmyslový rozvoj nadále fragmentuje rozsáhlá území, která tyto druhy potřebují k přežití. Těžba ropy a dopravní koridory vytvářejí migrační trasy, kterými se sobové pohybují po tisíce let. Hlukové znečištění z lidské činnosti narušuje komunikační systémy, na kterých jsou vlci a další společenské druhy závislé pro koordinovaný lov a koordinaci smeček. Snad nejtragičtější je, že křehké cykly predátorů a kořisti, které formovaly tyto ekosystémy po miliony let, se stávají stále nestabilnějšími. Měnící se srážkové vzorce ovlivňují kvalitu sněhové pokrývky, která poskytuje izolaci malým savcům, zatímco měnící se vegetační období narušují načasování růstu rostlin, které podporují celý potravní řetězec. Synchronizované vztahy mezi druhy, zdokonalované po nespočet generací, jsou narušovány změnami prostředí, ke kterým dochází během jediného lidského života. Přesto stále existuje naděje v pozoruhodnou odolnost, kterou tyto druhy již prokázaly. A v rostoucím uznání lidstva, co může být ztraceno. Úsilí o ochranu přírody, znalosti původních obyvatel a mezinárodní spolupráce nabízejí cesty k zachování těchto nenahraditelných ekosystémů pro budoucí generace, které budou moci sledovat a studovat.